Zdárek lidi, dneska vás zdravím u takového netradičního videa a koukneme se, jak náš slavný v uvozovkách Mr. Datel, veliký youtuber, napadl jednoho táborníka, nevím na jakém táboře to bylo, jestli, já nevím, kde to prostě bylo, to je jedno. No, koukneme se na to, jak se Datel zachoval. Podle mě to vůbec profesionální nebylo od něho, je to přece už dospělý člověk prostě a s tím prostě nečekal to, já vím, no, nečekal to prostě od něho. A ještě na začátek bych chtěl říct, nejsem žádný hater Datla ani jeho fanoušek, prostě chtěl bych se jenom k tomu vyjádřit. A tak, takže pustíme si video, já to budu stopovat a prostě si to tak nějak řekneme všechno, co se tam událo, ale video má pouhých 16 sekund, takže moc vás otravovat nebudu, tak jdeme na to. To jo, tohle to fakt jako docela Datla se třel, no prostě přijde k Datlovi, pohodička, že jo, prosím tě, dáš mi podpis? Ale jo, Datel bez problému, mu to podepíše, že jo, a ten klučina si ten papír vezme, strčí si ho do prdele a vytře si s ním prdel. Hoši, to není možný, normálně to, jako popravdě mě by to taky nasralo, jo, ale dokázal bych se trošku ovládnout, přece jenom dospělý člověk, tak by to měl nějak to, anebo se ho aspoň zeptat, jako proč to udělal, nebo nevím, hele hoši, jdeme dál. No, ale jak vidíte, tak teď ho čapl, a ještě počkej, točíme si to. Tak, takhle. A už ho Datel čape a to byla chyba. Ale to podle mě je veliká chyba a prostě, a vidíte Korbiče Datla si dovolil na 13letého chlapce, nebo kolik mu může být, prostě, nevím, no, prostě zachoval se špatně Datel, prostě měl to nechat prostě být, vystarat se na tohle a pohoda. Ne, tak jdeme dál. No a tady už vidíme v těch pár sekundách jenom jak ho prostě chytne. Jak ho chytne prostě za krk a dál už nic nevidíme. Chtěl by to delší ten díl, co se ještě stalo, o čem tam kecali. Já si myslím, že Datel mu už nic fakt neudělal, jo, ale teda myslím si to, ale o tom se dá jenom debatovat prostě, možná pěstí by mu určitě nenadá, že jo, to je jasný, protože by taky nemusel Datel za ten youtuberský tábor dostat zaplaceno, že jo, možná i za tohle, jestli to tam uvidíte vedoucí, tak dostane prostě méně peněz za to, určitě tam budou brát nějakých těch 50 000, určitě, já nevím, podle toho, jak ten youtuber je velký a já nevím, Datel se mi nějak nezdá, že je zas tak velký youtuber, takže nevím, nějak okolo těch 50 000 tam budem, tak by to mohli třeba o nějakých 10 snížit za tohleto, protože jak se zachoval, to je fakt nehorázný prostě, no. Tak no, ale ten kluk jako taky docela, no chtěl prostě být před kámošema tam za frajera a vytřít si prdel Datlovo podpisem, no, kdo by nechtěl to vidět, že jo. Určitě Péťa TV, ten na to určitě bude dělat taky video. No a prostě bohužel se to tak stalo. 13letý kluk si s tím vytřel zadeček, pěkně od hovínka to měl ten papírek, no a Datel může jenom plakat. No jestli já doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat komentář, co zlepšit, jestli je dobrý mikrofon a tak dále. Teprve začínám natáčet, takže doufám, že se vám to video líbilo a mějte se, takže zdarec a příští video už bude gameplay. Nazdar.